Jako je pravda, že náš tak začal vlastně, řekněme, přijímacím jakoby procesem, jako když nastupuješ do práce. Co kecáš, tak to nebylo. Musel jsem splnit kvalifikaci. Jako na první dojem právě jsem jako líbil, což na fotkách třeba se mě vůbec nelíbil. Jako. To jo. Jsem si říkala, to je značná, že není vůbec můj typ. To je moje nevýhoda, že já jsem se naposledy fotil asi tam, ve 20, protože... Tam nějaký fotky úplně jako extrémně starý. Jako. No, takže to jako se mě jako líbil na první dojem a pak jako tačili ty vtipky, tak jsme tak spolu vtipkovali celý rande, viď? Jo, já už jsem věděl, že jakoby vtipky procházejí, protože na prvním rande po každý větě vlastně mi položila ruku na stehno a říkám, a pozor, tady to funguje, tady by něco mohlo být. Ne, já si testuju vždycky tu chemii, že jo, takhle jako to když právě se dotknu takhle někoho, tak musím cítit tu chemii, že jo. Neuklízí po sobě. To naposledy si vybavíš, co neuklízí. Nevím dámičku, když má. A já teda cením hodně to, že se chodí usměřovat. Já bych totiž... To jsi nafouklej a prostě... Nepřišel, když jsem nafouklej už. Nebudu se usměřovat. Když něco není podle ní, tak no jo. Jsi ještě mladší, ty to ještě nechápeš. Ty necelý dva roky mezi náma to udělalo takový rozdíl. Je to znát. Ale nevypadám, řekněme si to na rovinu, nevypadám jako... mladší z tohohle páru. Překonal to jako. Jsem si myslela, že musím jako hledat už třeba jako 37 vejš jako třeba. Tak. 35 vejš jako. A najednou takový 30letý kvítko, viď? Jaký kvítko? A hlavně jako mně přijde, že to tak všechno plyne prostě, že je to takový, že ne, jako nebojujem prostě. Já jsem v předchozím vztahu, to bylo takový furt boje. Že jako prostě to, co chce já, tak on se taky a jako naopak, že tak jako máme podobné ty představy, no. Prostě těžko se to popisuje. OK, tak jak jste se seznámili, máme za sebou. To všechno vychrlo. Tohle nemůžeš ani se střílet do nějakého rozumného celku. Mně to přijde hrozný. Jak by si představovala žádost o ruku? Já nevím, to asi, to jsem o tom někdy nepřemýšlela asi. Já nevím. To takhle, třeba? Ne. Opravdu si myslela, miláčku, že sem jdem jenom takhle natáčet? Nech to. Miluji tě úplně nejvíc na světě. Dokázal bys si představit s tímhle mlaďochem strávit zbytek života? Mám jednu špatnou zprávu, ale jako? Tvůj táta o tom neví.